A dámy a pánové, bohužel dnešní doba není sjednocení, není jednotná. Jsme rozděleni, je to obrovský problém. Nesmíme se nechat dále rozdělovat. Zkusme nepodléhat strachu, zkusme být odvážní. Ano, jsme tady dočasně, ano, můžeme umřít, ale nesmíme se bát. Pokud se budeme bát, naše životy budou horší, naše životy budou špatné. A nesmíme. Udělejme vše proto, aby se naše děti mohly smát, aby jsme byli sjednocení. Nesmíme už nikdy udělat to, že jim zavřeme školy, že jim upřeme to právo na vzdělání, to nejdůležitější. Nesmíme ničit jejich sociální vazby. A prosím, nepodlejeme manipulacím a hrozným nátlakům. Nesmíme podlehnout tomu hroznému tlaku na očkování našich dětí proti nemoci, která je nijak neohrožuje. Nesmíme kvůli našim strachům připustit to, abychom riskovali, abychom hazardovali imunitu našich dětí, abychom hazardovali jejich zdraví. Budoucnost našich dětí musí být naší absolutní, tou největší prioritou. Děkujeme. Děkujeme mnohokrát. Děkuji. A přeji nám všem, nalezněme harmonii ve svých životech, hudbě, ale ne pouze hudbě, ale i ve svých životech, harmonii ve společnosti, v naší zemi i v celém světě. A dámy a pánové, já pro vás mám jedno skvělé překvapení, novinku. Včera jsem byl na hovoru, velmi hezkém hovoru DVTV a paní redaktorka mě nepřímo inspirovala a já jsem se rozhodl vyhlásit další cenu, novou cenu. Děkuji svým úžasným kolegům z Decision 2.1, kteří byli schopni za několik hodin tuto cenu připravit a můžete odteď, můžete hlasovat až do krásného data 21.12.21